Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 5 a zároveň menší než 56, vybarvěte žlutě. Tak, 4 minus 3 a tady to jsou kamarádi toho příkladu 44 minus 3, 54 minus 3. Podíváme se na číselnou osu. Takže jak jsme v první třídě počítali 4 minus 3? No to je tady na začátku. 4, 4, minus doleva, minus 1, minus 2, minus 3. Minus 3 rovná se 1. A no, dělám z toho zbytečně vědu, z takového lehkého příkladu. Ale když vemu 44 minus 3, tak koukejte se, ono je to také s jedničkou 41. A když se podívám na 54 minus 3, rovná se 51. Takže já si to tady jenom takhle vygumuju a posunu se do jiné desítky, v které se to odehraje. 54 minus 3 rovná se 51. Jo, rozumíme. Vrátíme se do příkladu a jdeme počítat. Takže, jak to bylo? Výsledky 4 minus 3, 1, 43 minus 3, 41, 54 minus 3, 51. Ještě druhý sloupeček. 9 minus 2. Ano, 7. 49 minus 2. 47. 59 minus 2. 57. Ukázkové dva sloupečky, a nyní pokračujeme dál, protože by se nám lehce mohlo stát, že bychom na něco zapomněli, a to je na to žluté vybarování. Takže. Větší než 5, takže taková moje rychlá číselná osa. 5 a má to být větší, takže všechno, co jde doprava. A zároveň menší než 56, no tak já to zkusím, dám to třeba sem. 56, a to je všechno, co jde doleva. A protože je tady napsáno zároveň, a zároveň. Tak budeme vybarovat žlutě, co patří mezi, co splňuje obě dvě podmínky. Takže žlutá barvička. Jednička. Mm -mm, tak ta je před pětkou, i když tohle je dost široké, tak ta se tam nevejde. Ale 40 jednička. Ta už se tam vejde, ta by byla třeba někde tady. 50 jednička ta se blíží a je uvnitř. Je to větší než pět menší než to. 56, výborně. Sedmička? Ano, sedmička nám sem lezla taky. Sedmička je někde těsně tady za pětkou. 47? 47 se sem vejde také. 57 o kousek nevejde. Větší než o jednu větší než 56, tak to také ne. Tak, rychle, řešení. Máme správně, výborně. Takže, pochopili jste, že v prvním řádku je vždycky příklad, který vám pomůže. Jo? V těch následujících příkladech. Rozumíme? Takže že jestli ano, dejte se do práce a všechny výsledky budou určitě dobře.